Vážení přátelé, já bych rád upozornil na jednu věc. Prosím vás, kvůli orientaci jaksi v prostoru. Na každé té vstupence máte vždycky dvě čísla. Jednak číslo řady, jednak číslo sedačky. A to číslování je vzestupné odsad směrem tam. Jestli mi dobře rozumíte. Řeknu příklad. Mám číslo řady, řeknu třeba dvě. Číslo sedačky 13, 14. Postávám na této straně. Postávám tady zbytečně, že? Protože moje místo bude spíše z té druhé strany, protože to číslování je vzestupné odsad směrem tam. Tam. Prosím vás, my když jsme ten otevřený, abych tak řekl, den otevřených dveří v našem muzeu připravovali, tak jsme samozřejmě počítali i s těmi místy pro ty mladší, to jsou ta levnější místa vzadu k stání. Já bych rád upozornil na jednu věc a kladu vám to na srdce. Prosím vás, buďte k sobě tolerantní, aspoň pokud jste mladí, ono vás to pak stejně přejde. Pusťte ty nižší dopředu. Já jsem o tom dlouho přemýšlel, ale on ten vyšší člověk přes toho nižšího vidí. Kdežto ten nižší přes toho vyššího vidí toho vyššího. No tak k smíchu to není. No já nevím, no tak jo, ještě jsem chtěl říct takovou věc, že ten začátek, i když je to celé v muzeu, je tak trošku netradiční, aby si, jak se říká, přišla na své i ta nejmladší generace, pozval jsem na zahájení, aby to dostalo ten fofr, ten rozjezd svého dlouholetého kolegu a spolužáka Pavla Bobka. No vidím, že to s váma nic neudělalo. On byl slavnější před válkou poměrně. Dneska si jaksi uplatňuje už tak jenom placama. Ale jinak je to fajn kluk. Víte, my jsme spolu se navyváděli věcí, těch hrušek, těch jablek, co jsme potrali a... No. No, ale už nekrade. Já bych ho pozval a on vám zaspívá takovou písničku a pak bychom se teda do toho dali. Pavle! Pavličku! Se stydí teda. Pavle, vylez! To je on! Chtěla bych zůstal s ní, mě ale svět připadal báječný a její pláč nebyl žádný důvod, proč jinak žít. Každou noc jsem jinou měl a druhý den zas dál jsem šel, až poznal jsem, že dál už nemám kam jít. Oh, zdraví mě přestali pálit, já mosty k ním začal jsem pálit, vždyť nechtěl jsem víc, než z lásky si brát, co povrat se dá. Oh, život mi zdál se jim prázdný, já si jen říkal, že blázní. Teď dobře už vím, že ten největší blázen jsem já. Budoucnost mi četli zlou a já si klidně dál veclou. Lásek měl jsem čím dál tím víc a přátel čím dál míň. Přišlo jaro a já se smál, přišlo léto a já byl král, jenže Vánoce já neměl jsem už oslavit s kým. Zdraví mě přestali pálit, já mosty k ním začal jsem pálit, když nechtěl jsem víc, než z lásky si brát, co pobrat se dá. Život můj zdál se jim prázdný, já si jen říkal, že blázní, teď dobře už vím, že ten největší blázen jsem já.
konec mého toulání. A já si myslel, že mě zachráním. Krásná dívka, co přála si mít jen dítě a dům. Dnes jen spoustu dluhů mám, na děti platím a bydlím sám. A nějaký cizí chlap v šortkách si pije můj rum. Znali mě, přestali chválit, já mosty k ním začal jsem pálit. Vždyť nechtěl jsem víc, než lásky si brát, co pobrat se dá. Život můj zdál se jim prázdný, já si jen říkal, že blázní. Teď dobře už vím, že ten největší blázen jsem já. Znali mě, přestali chválit, já mosty k ním začal jsem pálit. Vždyť nechtěl jsem víc, než lásky si brát, co pobrat se dá. Život můj zdál se jim prázdný, já si jen říkal, že blázním. Teď dobře už vím, že ten největší blázen jsem já. Blázen jsem já. Blázen jsem já. Blázen jsem já. Dobrý večer. Dobrý večer. V dnešním Zajíci v pytli dobrý jsme... večer. Už jsi zdravil, ne? Jednou to stačilo. No, už dvakrát jsem zdravil a pořád ještě mě nikdo neodpověděl. To není zvyk, aby diváci odpovídali herci na jevišti, to ne? No ne, no tak nám přece na umělecký radě říkali, že máme diváky vychovávat. No tak já se podle toho řídím a vychovávám je. No, já jsem říkal dobrý večer a pořád nic. No pořád nic. Prosím vás, abychom se hnuli. Luděk vás pozdraví a vy mu laskavě odpověste, jinak skutečně to můžeme zabalit a jít domů. Tak Luďku, pozdrav, diváci budou tak hodní, že ti odpoví. Dobrý večer. No, jsi spokojený, co? No, dobrý, no, bylo to trošku jako když se sypou brambory. Ale prosím tě, bylo to perfektní. Kdyby si udělali opravu. Co to tady je? No ne, my. Jak jste sem vlezli? My tady vychováváme... A co, koho vychováváme? Ne, my vítáme ale diváky. Ale prosím vás, pokud chcete navštívit sbírky, tak dolů doprava, začíná to u minerálu. Ne, tam už jsme byli. No tak na druhou stranu do paleontologického sálu, ale já nevím, co tady a ke komu to mluvíte. No, to je bezvadný, ty vychováváš jsme... diváky a my jsme vlezli jinam. My jsme vlezli jinam. No to jste v jiné budově. Promiňte. Asi jo. No, jo, no, ale... My jsme vlezli jinam. No to jste vlezli. Promiňte, pane, promiňte. To jste vlezli. Co je tohle za lidi? Tak oni někam vlezou a začnou něco zahajovat, nevědí, kde jsou. To je no, tady z toho už někdo pil. Člověk si to narychtuje a... Vážení psa... Nám svítí sál. Sál nám svítí a tady je tma. Zhasněte v sále, se mnou svítíte. Váži. Sál nám svítí. Va. Já to zhasnu sám. Jsem to vyhodil celý. Vidíte mě? Nevidíte, takže je to vzájemný. No. Vážení přátelé, ani nevíte, jak jsem se na dnešní večer na ten náš den otevřených dveří v našem oblastním muzeu těšil. U příležitosti získání nových exponátů, a nejsou to exponáty nezajímavé nebo snad málo vzácné, jako například zde. Sanctuaria Marina, houba mořská. Dlouho jsme ji nemohli pro naše muzeum získat.
Ovšem od té doby, co se s jistou pravidelností začala objevovat i v naší drogerii, získali jsme ji i my. Koupí v naší drogerii. Chováme ji v čistém etylalkoholu, tedy v čistém liu spiritu z viny, pokud by někdo bazíroval, jak se na té latinské pregnanci, doslova in puris etylalkohol tenetur. Tady je ten důraz na to latinské teneo tenere, držeti, přidržovati. Budu demonstrovat autonasávací schopnost houby. Prosím, houba sama nasává. Já houbu pouze lehce uchopím a zmačknu. A znovu. Houba sama nasává, uchopím, vyzdvihnu, cyklus se uzavírá a já tlačím. Nebo například zde. Umělý travertin. V přírodě se s ním prakticky nesetkáme. Snad proto, že je umělý. Vyrábí ho družstvo Kámen. Já bych zejména rád upozornil zde na tu strukturu i texturu toho umělého minerálu. No já bych to dal kolovat, prosím. Ale vedle té dámě, prosím. Ale prosím, jenom v té první řadě, tam vidím. Teď už bych si to vzal, ten pán má tašku. Prosím vás, prosím vás, abyste mi dobře rozuměli. Že jsem tak, jak si možná i s velkým důrazem řekl, jenom v té první řadě. To prosím není nějaký můj kapric nebo nějaká moje a priorní výhrada vůči ostatním, kteří snad v první řadě nesedí. To v žádném případě ne, jako že bych se bál, že mi to někdo... Ne, to prosím ne, ale oni ty naše zkušenosti v oblastní muzeu, pokud jde o kolování plošných exponátů, s dospívajícími chlapci jsou veskrze negativní. Já nevím, jestli mi teď dobře rozumíte. Snad to patří jaksi mentálně k tomu věku těch adolescentů, těch dospívajících, ale ti chlapci, když se to dá takhle kolovat, vždycky až s takovou určitou zavilostí nám do toho rejou. Víte, co myslím? To nemá smysl. Pravdu nemá žádný smysl. A ne, že by to nemělo smysl, a rej to nemá. Vážení přátelé. Přáteli, to bylo jaksi pár slov na úvod. Ovšem, pokud jde o vlastní program, který má spíše mykologický charakter, dovolil bych si pozvat svého dlouholetého subalterního, tedy podřízeného kolegu, promovaného paleontologa Milivoje Cepa. Já ho tímto zároveň prosím, aby se dostavil sem k nám na podium a ujal si tady ze slova. Ale nic nefunguje. Je prosím vás promovaný paleontolog Milivoj Cep v sále? Cep! Cepe! Promiňte, ale pane řediteli, já jsem se tak těšil, až jsem usnul. On mě vždycky něčím zaskočí. My už spolu máme takovou hru, já vždycky říkám, než krejčík stříhne na gatě, už stojí Cep na mlatě. Nezlobíte se na mě. Milivoj, jenom jsem se k tě zeptal. Asistent Ryzec. Ano, je přichystán. Je přichystán, aby nám to plynule navazoval. Ten je přichystán. No, ono už to takhle aby hned jak skončí. Ano, hned to bude navazovat. Dej si tu. Nestratil jsem vaši přízeň, pane řediteli. No, vážení přátelé, já bych si započal tím, co už nám tady tak pravdivě řekl pan ředitel. Já jsem Cep. Cep Milivoj. Já vím, přednášku o houbách jsme vám slibovali už v minulém roce, že? Ovšem, docent Kozák, autor známého hesla Žádná houba není jedovatá, byl v té době mimo. Tedyž mimo nebezpečí
ale stále ještě v oblastní nemocnici u profesora Sigmy, který mu také, jak známo, předtím pumpoval žaludek, že? Jeliboj, já jsem se jenom... Ryzec je tady. Ryzec je přichystá. Ne, to je v pořádku. Jenom, aby tady by... Ryzec je přichystá. Přátelé, já se nechci nějak případu docent Kozák vracet podrobně. To rozhodně ne. Ovšem domnívám se, že by zde neškodilo zopakovat si tak nějak určitá fakta a uvést je na pravou míru, že? Málo kdo z vás asi ví, že docent Kozák trpěl v posledních letech svého pohnutého života silnou sklerózou a kleptomány. Kradl jako straka, přátel. Jako straka. Proč to tajím? A nejvíce na půdách. Proto se mu tak rádo přezdívalo straka půd. Zálipa v kleptomány stala se ovšem docentu Kozákovi osudnou. Byl přizván na velmi pěknou výstavku jedovatých hub. Jedovatých hub, kterou mu přichystali jeho žáci k narozeninám. K narozeninám, které se žel nevydařily. Docent Kozák nám... Ano, co pak? Máš tu rysce? Rysce mám, no, já se jenom ujišťu, no. Já jenom dokončím, pane. Docent Kozák neodolal své zhoubné vášni a ocizil z vitríny velmi pěkný exemplář mochomůrky jízlivé. Amanita viróza, kterou věren svému heslu, že žádná houba není jedovatá, strčil rychle do úst. Stačil ještě vykřiknout, nebojím se, hup, a už byla v něm. Pravda, snažil se ještě krádež zamluvit, ale na to již neměl času ani sil. Přátelé, kdo z vás zná účinky mochomůrky jízlivé na vlastním těle, a já věřím, že jsou dnes tací mezi vámi, jistě uvěří, že docentu Kozákovi nebylo pomoci, přestože Sigma přijel s nářadím poměrně brzy a pumpoval ze všech sil. No, co bylo, bylo. Je tu ten ryzec. Ryzec je přichystán, no, pane řidiče. Můžeme se spolit. Mějte kvůli lidem, aby tam nebyla nějaká doma. Znáte mě, já si potrpím na přesnost. Bože, já s tím nechci, hausím. Ryzec jenom, aby je přichystán. Přátelé, ještě, že nám docent Kozák vychoval tolik nadějných žáků. Já budu jmenovat některé. Právě asistent Ryzec, profesor Čechratka, doktor Holubinka, asistent Laniš, asistent Pestřec a další. Přátelé, dneska jsme přizvali právě asistenta Ryzce z městské mykologické stanice, kterého, jak je známo, měl docent Kozák nejraději. Dokonce mu věnoval svou jedinou dceru za manželku. Asistent Ryzec městské mykologické stanice bude tak laskav, že nám poví, co nového v oboru mykologie. No, to je všechno a já prosím asistenta Ryzce, aby se nám zde ujal. Asistent Ryzec, prosím. Asistent Ryzec. Asistent Ryzec. Ryzec tady není. Je tady. Třikrát jsem se tě, milý Vojtol. Tam musí být, když to přehlédl. Ale ne, není tam. Ne, vy se musíte dívat pídivě. Já jsem ti říkal, abys to zařídil. Já jsem to já jsem ho obeslal obsílkou. Tady jsem se tě třikrát ptal. A já jsem vám třikrát odpovídal. Že tam je, já tam koukám, ale tam není. Potvrdil obsílku. Ale potvrdil, dal jsi mu něco? Co? Nedal. Nedal, no. Já ti říkám. Máš prezenčku? Prezenčku nemám. No a co říkáš? Já nenávidím prezenčky, ale obsílku. Když nemáš prezenčku, a co budeš teďka dělat? No za telefonu moje. No a teď ti tady sedí lidi. To je koruna. Tam budeš volat. Teda nezlob se, to je holubní. Není to holubní. Je to plně holubní, to se lidi čáří. Teď já šlajnera i nepotřebuji. Ale tady si dělá každý, co chce. Já ani tu pořád. Prezenčku nemám. Na všechno se. Co to je za hlu? Vždyť je Ryzec tady. Ano, je tady, já ho vidím, pane řediteli. A bez prezenčky. Sepec. Ano, ti dám prezenčku. Vítězství člověka nad prezenčkou. No, prosím, pane asistente. No, prosím, jen dosednout. Aha, přátelé, já vás prosím tak nějak o trochu té vlídné spolupráce. Asistent Ryzec si tak nějak na to potrpí. Právě, děkuji vám za Ryzec, přátelé. Vážení přátelé,
Já nechci být nespravedlivý, ale poslední objevy nám dokazují, že docent Kozák byl blbec. Přátelé, co nám ta hydra napáchala za škody, to se dneska už nikdo ani nevyčíslí, víte? Pardon, pane asistente, nejsou to příliš silná slova. Která? No řekl jste blbec. No blbec, no jistě. No a to druhé? Hydra. No to se bojím opakovat. Ano. To jsem v životě snad řekl jen jednu a to ještě k tomu jen své ženě. Vidíte, to ještě ani vaše žena nebyla jeho dcera. No, no to nebyla. Víte, jak já si užívám s tou, nechci říct přímo, hydro. Potvorou? Začalo to od božího rána, snídaní, kterou jsem ani nedostal. Jistě, to je nepříjemné nedostat snídaní, ale pane asistente, já nechápu, proč nám to říkáte. To do přednášky nepatří. Patří, nepatří, čeče, vám se to mluví, když vy jste snídal. Já jsem si musel sám vařit čaj. To je nepříjemné. Dejte se na to, opařil jsem si kalhoty. Ano, prosím, já vidím, jsou silně opařené. A co budeme dělat? Cože? Co budeme dělat? Co budeme dělat? A co budete dělat konkrétně vy? Co budu dělat? No. Slíknu se a budu běhat. Ne, pan asistent žertuje, já už ho znám. On nejprve odlehčí vědecké téma, žertuje, pak přijde do přísně vědeckého toho, přednáška se stává. Já žertuju, ty chytrej. Pane asistente, to ne, to nemyslíte vážně. To jistě, že to myslí vážně, to víte, že žertuju. No, to podívejte se na to, to ani nejsou kalhoty, to je řešeto. Víte to? Co? Jedna díra, tadyhle druhá díra, třetí. Já jsem musel vypadat ze zadu. Nekoukala mi? Cože? Co prosím? Ale jestli mi nekoukala. Ne, nekoukala. Tak kde jsme to přestali? U docenta Lisce. Ano, přátelé. Cože? Ryzec jste vy, u docenta Kozáka. Já už myslel, u mě, že jste... No, ano, přátelé, je to pravda. Docent Kozák byl silný sklerotik a kleptoman. To já jsem naštěstí úplně zdrav a v duševní pohodě. Ježišmarja, já jsem si někde zapomněl kalhotky. Asi v tom fofru ráno, to se stane. A Sanktvaria Marina, já se namažu a zapomenu. Tady, pane. A pravda, tady jsou nějaké. To zde asi zapomněl profesor Krofta. Ten neměl rád horko. Často chodil zcela nahý. Já si je s dovolením vypůjčím, jestli to nebude teda někomu vadit. Ne, to nebude vadit, pane asistente, ale ty kalhoty jsou přeci opařené. Co, ale neplácejte pitomosti, čoveče. Co pak kalhoty mohou být opařené? Cepe, cepe. No vidá, padnou mi jako kdyby byly moje. Vždyť jsou taky vaše, pane asistente. Ne, to já od vás zadarmo nemůžu vzít. Já od vás zase nemohu vzít peníze. Ode mě nemůžete vzít peníze? Ne, tak já ty kalhoty nechci. Já nejsem docent Kozák, který byl stížen. Tak pojíš ujistí, nebo si jako kleptománie. Prosím, prosím, tady máte kalhoty a vlaďte mi peníze. Pardon, jaké peníze? No za ty kalhoty, ne? Já jsem přeci žádné peníze nechtěl. A proč jsi je bral? Já jsem si je nebral. Proč jsi je bral? Nebral. Nebral. Proč jsi je bral? Nebral, já ne. Já vám něco řeknu, když vy mi nevrátíte peníze, tak já vám nevrátím kalhoty. Co pak, chytí mě? Počkejte, pane asistente, to se vysvětlí. Cepe, cepe! Cepe! Pane asistente, zvolněte mě! To je ale blbec! Ještě se to jsem přece nemohlo stát. Já jsem skutečně viděla asistenta Risce, jak přednášel bez kalhot. Dívejte se, slečno. Tak to je přece vyloučená věc, natolik asistenta Risce znám, to se přece nemohlo stát. Pane řediteli, víte, že jsem stálou návštěvnici vašeho muzea. Znáte mě dobře, že? Ano, bohužel ano. Já jsem skutečně viděla asistenta Risce, jak zde pobíhal bez kalhot. Promiňte, ale já jsem pohoršena. Podívejte se, slečno, já se vám omlouvám jménem celého muzea, že? Já nechám celou věc přešetřit a pokud máte pravdu... O tom nepochybujte, já se nikdy nemýlím. Ano, pak vás ujišťuji, že asistent Ryzec bude veřejně napomenut v místním rozhlase mykologického ústavu. Prosím a uzavřeme tam. No dovolte, a komu pak to prospěje? Vždyť asistentu Ryzcovi to nakonec ještě uškodí. No ale o to jde, o to jde. Ale proč? Takový milý a sympatický člověk. No, milý a sympatický, ale jak jste prvé ráčila naznačit, jak si bez kalhot.
No právě. A takových je dneska málo, že? Slečno, nehněvejte se, ale já vám nerozumím. Já vám to tedy řeknu přímo, pane řediteli. Já jsem zneuctěná. Co? Ty taky? A kde? V Prvohorách, co? Kolikrát já jsem říkal starému formánkovi, ať si tam vleze. To není týden, aby tady nebyla nějaká ta exkurze, aby si nějaká ta dvojice nezalezla za ty makety těch Prvohor a muzeum pak řeší paternitní spory. Ale já dovedu mladí lidi pochopit, dáme někde v parku mýlíte, nebo to, ale ne, v muzeu. Ne, to je omyl. Věc se má zcela jinak. Já jsem totiž doposud neviděla žádného muže bez kalhot. Ale to jsi si dala na čas. Dnes prvně. Pro mě to ohromná změna. Ale no, mužský bez kalhot, to je vždycky změna. Já bych ti mohl vykládat. Profesor Krofta, to byl takový starý mykolog, ještě jak by se řeklo z té smotlachovské generace. Jednou se přihlásil na dálkový pochod. 50 kilometrů šel bez kalhot. V každý obci mu tleskali a on chudák až do cíle myslel, že vede. No, uzavřeme to, slečno. Co žádáš? Já žádám satisfakci. Takže to je vrácení vstupného domu za korunu 50 a pokud jste měl ten katalog... Ne, pane řediteli, ten člověk si mě musí vzít. No ale prosím, to je vyloučená věc. Jak to vyloučená věc? Asistent ryzec si odložil, co již může být konkrétnější nabídkou k sňatku, že? No jo, prosím, ale asistent ryzec je ženatý. Co? No, není kmání, není fraj? No, je ženatý. Ale proč je ženatý? No, proč? Asi, že se oženil. Proč je každý ženatý? Ale každý není. Každý je ženatý. Ale není, neplačte, on by se nějaký ten moula našel. Mě nikdo nechce. Ale no, to musíte mezi lidi. Já chodím, já jsem opuštěná. No, musíte někam, kde projde hodně. Zkoušela jste tu na nádraží? Třeba byste tam, no. Já už jsem zkoušela všechno. No, nebo k letišti. Nebo takhle, když jde hodně lidí z fotbalu, kdybyste se postavila třeba, co? Já mám smůlu, no. Ale já nevím, proč, když jsem docela hezká ženská. Podívejte se na mě. No, tak já už jsem se díval. Víte hlavně, že jste hodná. Ona ta krása není všechno. U vás to není skoro vůbec nic. Slečno, neplačte mi tady, já to tak nesnáším, když žena... Podívejte se, jestem, já vám to řeknu zcela upřímně. Kdybych mohl požádat o ruku já vás, neváhal bych ani vteřinu. Věřte mi, neváhal bych ani vteřinu. Pane řediteli, no tak neváhejte. Neváhejte. Hlava se diví, co huba mluví. No, poslyšte, no tak snad, abychom šli do sbírek, ano, ne? Ano, to bude nejlepší. Víte, motýly, to je moje láska už od dětství. Ve 14 letech, tak říkajíc na prahu puberty, jsem dostal od svého strýce svou první samostatnou lapací síťku na motýly, takzvanou chňapku. Pane asistente, teď honíte vy mě, vždyť váš útěk postrádá základní logiku. Musíme si, prosím vás, promluvit, musíme si to objasnit. Kradete si vlastní kalhoty, pane asistente. Já je zadarmo nechci. Dobře, tak si aspoň oblečte, vypůjčte si, abyste nenastěli. No tak to je jiná věc, já si je vypůjčím, ale budu vám platit nájemné. Prosím, já souhlasím ze vším. Za každou započatou hodinu platím základní taxu. Ano, jak si přijde, prosím pěkně, nechci si šet... To je krásný. Krásný motýl. Ja, vidíte, a ta kuriozita botanická, respektive taková motýlokvětná, všimněte si toho, ten avers vůbec nekoresponduje s takzvaným reverzem. Vážně? No a já, když jsem ho viděl poprvé ve volné přírodě, já by ho radostí umačkal. A on se tam třepal... Yeah.
Promiňte, pane asistente, pane kolego, ano. Já bych vám rád představil svoji snoubenku. Pardon, my jsme se ještě nepředstavili. Já jsem úplně zapomněla. Jitka Hauserová. Ano, Jitka Hauserová. A dovolte, abych vás zároveň pozval na naši svatbu, která se bude konat v slavnostní síni našeho muzea. Pardon, slyšel jsem dobře, pane řediteli, na svatbu. Pak svatba, krásná věc, kolikrát děsivá vzpomínka na celý život, ale co tomu řekne vaše žena? Jaká vaše žena? Ale, Františku, ty jsi žena. Ale jenom trošku. Jenom částečně. Ale žena mě opustila, utekla, je u maminky v Českém Dubu. Takže jsi jenom můj, víš, Františku, no řekni. Ano, jenom tvůj. Pane asistente, vy jste se zase povyslékl. Pane kalhotek, já nemohu jít na svatbu. Podejte mi jiné kalhoty. Já neberu odpovědnost za tenhle večer. Asistent Rýzec je opět obnažen. Poslyš, Miliboji, oni volali ráno z mykologického ústavu, že asistent Rýzec je silně přepracován. No to nemuseli volat, to každý vidí. Jsem přepracován. Okamžitě mu buď svoje. Kalhot. No jistě. No dělejte, čoveče. Prosím, je to vaše přání, pane řediteli. Urychlete tu akci. Zájmu, muzea. Nebo na stydu dostanu reuma, budu bráketa. No. Dělejte, nemám časem přepracovat. Prosím vás, dost na tom, že vám půjčují kalhoty. Neřvete na mě jako ožník, to bych si vyprosil. To bych neřval jako ožník, když jste cep, čoveče. Nechte si narážky na moje jméno, je po otci. Dělejte. No. Čeho jste docílil, pane řediteli? Vypadám jako poštovní holub. Snad mi budou. No. Jsme stejně staří, tak mě pravděpodobně budou. No snad jsem to zachránil, pane řediteli. Jedna, uklidní se. Jedna mi je. No tak, je vyhráno. Druhá tak, no. Ale štípou. Ne, ten člověk jsou z čistilny, štípe to. Ten člověk si vymýšlí, to je kapy. Další mi podejte. Pokračujte. Pane řediteli, vyžaduje další. Zdá se, že jste na řadě. Ale Františku, ty se tady přece nebudeš svlékat. A jen ať se Franta svlíkne. Asistent Rýzec by nemohl na naši svatbu. Ty jako ředitel si to nemůžeš dovolit a basta. To slyším. Co to je za měšácké blábolení? Jasný. Já vidím vás všechny. Myslíte si, že za kusem pláta ukryjete lépe sama sebe? Svoji skutečnou tvář, svoji skutečnou nahotu? Například vyslečno, chcete se vdávám a je vám jedno, zdali milujete, čili nic. A tento dědek je ochoten se k tomu probučit, protože se zbláznil ne do vás, ale do muzea. Indiáni. Ano, jistě indiáni. Udělí nazí. Ano, úplně. A vy všichni se bojíte sléci, ale ve skrytu vašich duších listujete masnýma rukama. V ošklivých časopisech a hledáte tam k nějaké hýždě? Hýžďovité sval z toho sakra práce! Já to si dám! Pryč od vás, pryč do lesů a nahor! Tam je mé místo mezi mými balvany, trníma, květinami, obklopen houbami svými, po vítinách rozsetými, kde se mi mé bydla, ryšce, lišky, kánci, jelení, zajíce, jdu mezi vás, vám nebude vadit, že nemám kalhoty. Já musím za ním, mezi lišky, šišky, bydle, kance. Tak to má vyřešení, ta šla mezi kance, pane Dít. Ale co my? Ten večer můžeme odpískat. Ale oni volali ráno z mykologického ústavu, že asistent Rýzec je silně přepracován, ale na druhé straně, co je moc, to je moc těma kalhotama tady. No ale co my budeme dělat? Můžeme rozpustit. Ale rozpustit, já jsem to tak všechno se snažil pečlivě zajistit. Já bych utekl. A teď mám u toho asistovat, že mi to před očima lehne jak mrtvej pes. No. A chcíplá kočka k tomu. Poslyš, Milivoj, ale... No prosím. Nemáš nějaký nápad? Já? No já vím, v životě si neměl. Ale aspoň jeden jediný kloudný nápad. Já to zkusím. No, přitlač. Nemám, pane řediteli. Ty nesklameš.
když píseň narodí se, vždycky zdá se mi, že ty předešlé svou slávou přeskočí. Ale pak je všechno jinak, nic se nezmění, musím podívat se pravdě do očí. A tak to půjde dál, stane se jen to, co má se stát. Vždycky se úspěch neslaví. Vím, že čas je soudce přísný, vybírá z té spousty písní a jen pár jich to přečká ve zdraví. Těch už se jen tak nezbavím. Zase sítě budu házet a co vylovím, to si snadno můžu se zlatou rybkou splést. Možná ze všech písní tíhnu právě k takovým, které nechtějí si říkat o podlesk. A tak to půjde dál, stane se jim to, co má se stát. Vždycky se úspěch neslaví. Vím, že čas je soudce přísný, vybírá z té spousty písní a jen pár jich to přečká bez zdraví. Už se jen tak nezbavím. Ale pak se náhle stane, že se píseň objeví a ta se líbí mně i vám. Je tu a nezmizí, jde se mnou a já jdu s ní. Je tu dál, i když jí zrovna nespívám. A tak to půjde dál, stane se jim to, co má se stát. Vždycky se úspěch neslaví. Vím, že časky jsou přepřísný, vybírá se spousty písní. A jen pár jich to přečká ve zdraví. Jen tak nezbaví, stane se jen to, co má se stát. Vždycky se Vážení přátelé, právě jsme se vrátili s kolegou Cepem z lesu. A řeknu vám rovnou, ryzec pravdu nemá. Víte, ono se řekne maloměšťáctví, zatuchlost, já nevím, co všechno, ale člověk není zvíře. A potřebuje trochu toho tepla, tu střechu nad hlavu. To jsme si zejména uvědomili, když nás po lese honil kanec. Že kolego promovaný? Ach, pravda, uvědomil jsem si, kolega Cep kanci neutekl. Jenom jsem... Jo, ale no... Vážení přátelé, dostal jsem neuvěřitelnou a přitom pravdivou informaci. Kolega Cep je zde. Vrátil se z lesů, těší se fyzickému zdraví a jeho souboj s kancem dopadl na to čekávání dobře. Ano, je mezi námi, gentleman elegant, světák a sportovec, Milivoj Cep. Milivoj, ukaž se všem, prosím tě, ukaž se všem, Milivoj. Prosím tě, Milivoj. Milivoj, prosím tě, řekni nám všem, jak to bylo s kňourem. Jak to bylo s kňourem? Hned jak jste mi přikázal, že vy utečete a já, abych kance zadržel. To, že jsem ti přikázal. No jistě, pane řediteli, vy jste mě přeci postal k tomu vysokému buku. Fagu Silva, ty kabuk lesní, ten tam byl. Chvíli jste mi o něj otloukal hlavu a pak jste řekl doslova, tady budeš stát, ty hňupe, a toho kance zadržíš. Já jsem se snažil něco namítat, vy jste řekl, hele, veverka hřívnatá. Veverka hřívnatá tam byla. No byla, já jsem se otočil, vy jste mi zkroutil ruku za zády a dodal jste, vyber si, buď budeš zápasit se mnou, nebo s kancem. No a když jste po mně tak přátelsky šlapal, tak jsem si vybral toho kňoura. Ale takhle to přece nebylo, tyto dramatické. Ale bylo, pane, ale nebylo. Ale bylo, ale nebylo. Ale bylo, tak já vám to předvedu jinak. Tady je buk, pane řediteli. Jo, fakt usilovatý, ty to demonstruješ. Ano. No.
A vy stojíte tady. Kde, za bukem? Před bukem. Před bukem. Hele, veverka hřívnatá. Kde, kde? Proutil jste mi ruku, nakopl jste mi... Pravda, už si vzpomínám, no, no jistě. Veverka hřívnatá, bahení, Syrinx Atrix. Kdy pak ji člověk vidí na stromě, že? Ale takhle v Píšťanech u Bána nebo v potrubí jsou jich celé houfy. A to diváka nezajímá, diváka zajímá, jak si přeprál tance. No já jsem se s ním snažil zacházet jako vy se mnou, pane řediteli. No, ti nerozumím. Ne? Tak zase názorně. Co? Co? No zase názorně. No a co? No vy jste kanec, pane řediteli. Říká se to o mně. Postavte se, prosím, na čtyři. Není to nedůstojné? No asi ano, ale oba dobře víme, že jiný kanec tady momentálně není. Dělám to dobře? No výborně, běžte prosím proti mně. Přidat zvuky. No a co? No nic. Jste viděl sám? Kanec mě minul, vůbec si mě neviděl. No a co ty? Já jsem si ho taky nevšiml, taky jsem šel po svej. No ale proč máš tak roztrhaný oděv? Vždyť jsem předtím zápasil s váma u toho buku, pane řediteli. Já jsem ti přeci neroztrhal šaty. Na první hmat jste mi urval klopu. A pravda, si vzpomínám, taková alegrace to byla. No hlavně pro vás, ale vidíte. Diváka nezajímá. Co potom diváka zajímá? Já nevím. No tak se ho zeptejte. Oho. No diváka. A co je nám do diváka? Diváka zajímá, co jsi dělal v lese. No, chvíli jsem trucoval. No. Pak jsem hledal tu jeskyni, ve které bych přespal. A při té příležitosti jsem objevil nádherné trilobity. Ty jsi objevil trilobity? No, trilobity. Polovinu svého života bych dal za jeden jediný fragment a on najde ty... Milovi, já ti mám tak rád, že mi snad smíš utrhnout i druhou klopu. Prosím, Milu. S radostí, pane. Zaplatíš cet. A kde je máš? Plný košík. Tady. Plná bedna. Plná bedna. Plná bedna. No ale, jak jsi ji unesl? Já ji neunesl, já ji uvezl, pane řidič. Uvezl. Jestli to nevadí. Na čem? Na vozíku, pane řidič. Kde je vozík? Vozík je ve spod, pane řidič. Ach, pravda. A kde je bedna? Bedna je na vrchu. Ach, pravda, zde, no. Teda chvíli jsem to vezl obráceně, ale to byla strašná dřina. Otevřeme bednu. Odklopíme víko, ano. Dávele. Co to za červotoče? Děkuji vám, jsem volný, zavřete mě někam do spírek, abych byl úplně volný. Přece asistent Rizet, kde jsou ty trilobity? Pane asistente, kam jste dal mé trilobity? Vyházel jsem je, potřeboval jsem si zachránit holý život. Ale kde jsou mý trilobity? A čer vzal vaše trilobity? Čer? Rohatý? Tomu nevěřím. My jsme se na vysoké škole učili, že čerti nejsou. Dejte pokoj, na Klatovsku se držet. No. Nedržej, ta ženská je čert. Která? Hauserová. A dejte pokoj s Hauserovou. Běžel jsem do lesu, hledal jsem volnost, zkamarádil jsem se zvěří, naučil jsem se řeči ptáků. Pane řediteli, co byste řekl, třeba jo, dejme tomu, co jsem se naučil, jo, řeči ptáků, že je například tohle, jo. Dávajte pozor. No prosím, já se... Nevím. Dobrý den. Nazdar, chlapče. Co dělají vaši? Nic, viď, no. Soustředě se. No prosím, já jsem soustředěn. Nevím. No teď říkám dobrý den. Ale... Je hoří, ne? Dobrý den je takhle. Poslyšte, ale to by mohl být dobrý den. No teď říkám dobrý den. No ne, pane asistente, vy jste říkal... Hoří. No to jsem říkal předtím a potom jsem říkal... Dobrý den asi, ne, čověče? Já tomu nerozumím, to je pěkný dobrý den, když hoří. Vrněte mi hlavu a takových chytáků tam bylo. Třeba například to, co byste řekli, že třeba tohle? Já jsem ředitela zase nevím. Já taky nevím. Nevíte nikdo z vás? A kdo myslíte, že to ví? No ptáci. Ne. No kdo? To neví nikdo. Ani já to nevím. Ne, a nebo tohle. No prosím. Třeba, jo, tohle ještě. Já nevím. Co myslíte, že to je? Já teda nevím přesný překlad, jo? Ale ve volným překladu to znamená něco v tom smyslu, jako, že je to všechno...
co já jsem se těch ptáků naprosil, aby mě alespoň poodhalili roušku tajemství ptačí řeči. No a co? Ptáci nic. Nic. Já už jsem lítal ze stromu na strom, doslova jako vzteklý pes. A co opeřenci? A ptáci stále nic. Ještě, že mě žížala naučila chodit pod hlínou. Člověče, k čemu to potřebujete? Zkrátky, člověče, zkrátky. Systém metro. Víte, co to je utíkat před Hauserovou? Já prosím vím velmi dobře. Nic nevíte. Našla si mě v noře. Musel jsem jí přidělávat poličky. Přinesla si z domova peřiny, vařečky a prostírání. To bylo pořád. Seď rovně v noře. Kam jdeš zase z nory? Vrať se zpátky do nory. Nevlaskej v noře. Nešourej se v noře. Čert, prosím vás, je to ta Hauserová, volá nějakého Richarda. No Richard, to jsem já, no jistě, jít ona mě v noze přebizmovala, prosím. Richard, jde domů. Dělejte jakože nic. Co máme dělat, pane řediteli? Jakože nic. Jak se to dělá, pane řediteli? Jako vždycky, nedělat nic. Aha, to mi bude. Dobrý den. Dobrý den. Promovaný paleontolog Mili Vojcev, že? No, ano. Nešel tudy Richard? Nešel. Nešel. To já nevadí. Jsem se spletl. No, ano. To nevadí, já tady na něj někde počkám. Tak. Prosím, vezměte místo, je to pěkná tonetka. Posta. Ale ne, já nebudu sedět. Ale vy o tom nevíte ani, že chcete sedět. No. Napijte se a zakousněte. Ne, děkuji vám. Jste laskavý, ale já skutečně nebudu sedět. Ale budete. Udělejte si pohodlí. Upravte se. Já počkám raději. Já vás nechci rušit. Ne. Někde v ústraní, abych nerušila. A třeba tady v té bedně. Ne, prosím. Ano, ne, tady v té bedně, to teď mi nemůžete. To teď mi ne. Nemůžu, prosím. Do bedinky nemůžete vyhloupat. Do bedinky ne. Tam už je asistent Rize. Do bedinky nemůžete vyhloupat, když vám to povídá. Tam už je Cepe. Tak, je, on tady háče, podívej, já jsem to nechtěl prozradit. Ty tu háče, zpátky. Já jsem tě hledala. Já jsem si to myslel. Představte si to, on si splete naši noru s vaší bednou. No to je neuvěřitelná situace. Považ, miláčku, co říkala Věra. Tak srnec už je zase paroháč. Abych nezapomněla, jezevcovi názvou na piknik budou žaludy. Pane řediteli, zde jsou, prosím, naše snubní prsteny, ne to bude. Odejte nás, prosím, ve vaší obřadní síni, ano? Ano. Milí boji, vyvětrej slavnostní síň a natáhni koberec. Ano, jistě. Miláčku, slyším dobře, již ke zrají síň. Pane řediteli, již natahují koberec, považte, jak já jsem šťastná. Konečně budeme spolu, miláčku, budeme spolu. Konečně se splnil můj sen, ano. Já si koupím 20 poliček. Nerozumím. Koupím si 30 poliček a všechny mi je přijdu. Já nerozumím. A já budu vařit. Já nerozumím. Pane řediteli, ty prstinky
nezdívíte, ale to proč? Nemáme čas. Ale proč? Nebudeme okroužkovaní jako holuby, budeme létat volně jako ptáci. Ano, ale my dva, ty budeš bedně babový. My tady máme takovou hezkou podkrkonošskou lidovou tradici a v našem muzeu to stále jak si ještě udržujeme. Jmenuje se to Bedínková nevěsta. Ano, Bedínková. Ale to budu zřejmě já. No jo, a začíná to hub do bedny. A jak to končí? No, končí to pobytem v bedně. Pobytem v bedně. Ano. Do bedínky, do bedny, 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 do bedny. Pane řediteli, koberce jsou vyvětrány a síň je natažena. Nežmi, máš tady ženicha, zpívej. Cepe, trilobiti. Skutečně, trilobiti, já je slyším, zpívají. Trilobiti. Moji trilobiti. Ano, jsou moji, pane řediteli, já je nedám muzeu. Jsou moji, vezu si je domů. Domů si je. A trýdni ma naháňali a ještě ma nedostali. Stejně z toho ze všeho na mě padl až smutek, když jsem viděl, jak si ji odváží v té bedně. Řeknu vám, Rysče, je to přece jenom mládí, víte? Moji starou by neutáhl ani trailer. No, o tom jsem hovořit nechtěl. Poslyšte, doražte tu přednášku o těch houbách. Zofort a uzavřem celou tu část. No, vážení přátelé, já bych se dnes chtěl zde soustředit jaksi na nejjedovatější houbu našich lesů, takzvanou muchomůrku zelenou neboli hlízovitou. Je to pěkný prevít. Přátelé, tato muchomurka obsahuje nám tolik amanitínu, to jest prudce jedovatého jedu, že množství tohoto jedu, které by se nám vešlo na špičku nože, stačilo by nám usmrtit 100 000 myší, které seřazeny za sebou utvořily by nám řadu 18 kilometrů dlouhou, podél níž bychom si vykračovali 4,5 hodiny vojenským krokem. Promiňte, kolegové, že ruším přednášku, ale pokládám za vhodné. Víte, já jdu kolem se ženou na procházku. Tak pokládám za vhodné vám poděkovat za ty trilobity. To se povedlo, děkuji vám, kolego. Vám také, pane řediteli. Zároveň mi dovolte, pane řediteli, abych vám oznámil, že se dobrovolně vzdávám své další vědecké činnosti ve zdejším muzeu. Ale proč, Cepe, proč? Přemýšlejte, pánové. A Cepe, jsi šťastný? Je! Vážení a milí diváci, v dnešním Zajíci v pytli jsme vám jako hosta představili Petra Nárožného, který s námi hrá v naší komedii Den otevřených dveří v oblastním muzeu. Ano. A kromě toho na začátku, jestli se pamatujete, tak jsem vychovával trošku diváky. No, k tomu bych se nevracil, to už proběhlo, to je za námi. No proč? No tak já jsem myslel, že by na závěr mohli všichni říct unisono naschledanou. Co by si z toho měl jako? No nic, ale říct by to mali. Prosím vás, lidé řekne na shledanou, vy mu odpovíte, nebo vás nepustí domů, to nemá cenu. No, když už jsem je vychoval. No jistě, posluš si. No, když už jsem prosím. Si je takhle vychoval. Tak, na shledanou. Děkujeme, dobrou noc. Na shledanou.